Hezká vdova stojí před hrobem, přemýšlí nad svým zesnulým manželem a pláče. Tom na ní promluví cizí hlas. Neplač, nenaříkej, mladá, hezká vdovo, škoda by tvých očí. Slyš rozumné slovo, neplač, nenaříkej, vdovo, pěkná růže, a když ti muž umřel, vezmi mne za muže. Žena je opět šťastná, občas pomyslí na svého zesnulého, ale postupně na něj zapomíná až do momentu, když už na něj ani nepomyslí a on upadne v zapomnění. Směj se, směj, nevěsto, pěkně ti to sluší, neboštík pod zemí, ten má hluché uši. Obímej milého, netřeba se báti, rakev dosti těsná, ten se neobrátí. O 3 roky později byl hrob zesnulého už zarostlý trávou, nápis zmizel a nikdo si na něj ani nevzpomněl, dokud nepřistál na hrob holoubek. A nezačal vrkat, až z toho všem srdce pukalo. Avšak jedné ženě z toho vrkání pukalo srdce nejvíce. Nehoukej, nevolej, nehuč mi tak v uši, tvá píseň ukrutná provodá mi duši. Nehoukej, nežaluj, hlava se mi točí. Památka ženy byla neúctivě poctěna. Její památka byla pod jediným kamenem. Však nelze kamenu tak těžko ležeti, jako jí na jménu spočívá prokletí.